48 hodin za námi, přesně 2 dny. Tak nějaký shrnutí, takhle to tady vypadá po včerejším dešti. Souzně rozmáčený všechno. Včera teda celý den pršelo. Tady má Mára pruty, jsou teďko venku, tu přijeli do krámu. Tamhle Honzik. A tady jsou moje zbraně pořád nabitý. Jeden na 150 metrech, jeden odhozovej, tak na kilu. Ryby jezdí průběžně, dneska se to teda docela rozmohlo, začalo to docela jezdit, ale pořád to jsou malé ryby do 10 kg a my potřebujeme větší. Včera mi teda na ten odhozovej přišel lisec, cca 14, a mi fotku a uvidíme, co se bude dít dál, no. Počasí nám dává docela na prdel a uvidíme. Tak držte palce a ono to přijde, ono to přijde. Tak dobré ráno, co tady máme? To je jazda. Nějaký malý kubrt. Tak čau, pošli dávky. A nebo bálku. To už je. Třetí den, máme pondělí, někdy asi 11. hodina, jedeme se vykoupat, dobít baterky, který mi pak Honzik hodí zase zpátky odpoledne dobitý, tím, že pruty jsem vytáhl, teď je tam jenom Mára, hodinku to tam vydrží, pak to tam šlehnem a doufám, že už přijdou ty správné ryby. Už to musí přijít, už tomu věřím, teď ráno jsem udělal jeden záběr, akorát než jsem vytahoval pruty. Ta ryba už byla, neříkám 10 plus, ale už se to zvětšuje, aspoň potřebuju se dostat na tu větší váhu, takže doufám, že to už padne. Tak uvidíme. Smažáček za deště. Gusto. To je extrém. To je fakt extrém. Ale hezky s bramburkem, kamaráde. To není jen takový smažáček. Gusto. Pierdolę, patrzcie co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Ne, dělám si prdel. Tady máme full sack. Tamhle nám Honzík zdolává další dole. Bude double. Já mám v saku a tady se to točí. Tady se to točí. To bude kobila, Hanzi. To bude double, jak má být. No, tak tomuhle se, dámy a pánové, říká double full sack. Ty kokos, tak jestli jsme na tohle čekali týden. Tak svatý Petře, děkuju, ty vole. To je ono, to je vončo. No to je vončo. To jsou hubiny. To je hubiny. To je ono. To je double. Kateřinský torpéda. Ukázali na naše poklady. Tak se vracíme. Doublens. Díky moc. Tak plavte, kluci. To je senzace tohle. To je senzace tohle. Masakr, jak to je masakr. To je fakt masakr. Je to Roma! Díky Hans, ty vole. Díky Mára. I'm just a rebound.